Jsem připravený na svatbu, takže můžu vyrazit. Máme to 2 kiláky, to znamená nejdelší cesta, co existuje skoro. Já vůbec nekoukám, kam jedu. A tady to vypadá, že je modlírna. Jo, takže se ještě pomodlím před svatbou. Já bych se potřeboval pomodlit ještě jednou, aby se mi navýšilo zdraví. Tak cestou, až uvidím někde nějakou modlírnu, tak tam odjedu, odbočím, zamodlím a bude. Takhle to vypadá, když koukám na cestu. Trochu. Tak teď jsem čekal, že vyletím oknem. Protože tady to jde. Hele, modlírna. Máme svítí, už si vidím. Tak. Takže teďka se tamhle dole vlevo koukám. Kolik mám životnosti, to modrý. Teď se mi to zvýší. Takový gouzíček, jo. No, tak to není moc teda. Jsem čekal aspoň o půlku. Ale všech pořád lepší, než kdyby to bylo míno. Tak můžu pokračovat. Tam byly závody. Mě ale teďka nezajímají. Tak. Já jdu blbě. Protože jdu blbě. Že prostě jedu blbě, no. Musím jít na druhou stranu. Gulak, jo. Co to je za ceduly? Počkat. Si musím přečíst. Já jdu do nějakého gulagu. No jo. Pravdu, že jo? Pořád po dálnici, jestli se tomuhle dá říkat dálnice, nebo prostě po tomhle okruhu. Tady cvítí. Tady bych měl asi přibrzdit. Kuřecí auto docela jede. Jsem na to měl takový vzpomínky, že to nejelo teda. Možná jak kerý. Tam teď, tady je taky modlírna, tam už stavět nebudu. Prozatím. Abych se zbytečně zdržoval. Světlo to odneslo. Pouliční nějaký. Tak a teďka tamhle už bude cíl. A to ještě nebude to, kde se ta svatba koná, ne? Teprve pojedeme. Tady na zastávce určitě ne. Vyzvedněte si svůj oblek. Já jsem si říkal, že bych se mohl převlíct. Jackie. Zaseknu se v zácpě. Metrů dál bude co? Tady. A to už je nějaký sněm. Wei, look at Lou Yao. I'm so happy you can make it. Congratulations, Peggy. You look stunning. Thanks, Wei. You both must be very happy. Yes. The best day of your life. So they say. You know what? They're right. If you say so. Oh, Uncle Paul, welcome. My guest of honor. Yeah. I'm happy to be here. Stryjček Pooh. It's nice to see someone who wants to be a good family man. Not enough of that nowadays. Hi. You look
look absolutely lovely, my dear. Thank you. Almost as lovely as your mother and oh, and Mrs. Chu. I expect the food to be... Wait. Fantastic. I got a case of the chairman's favorite wine in my car. I forgot to bring it in. Do you mind grabbing it and making sure they know it's for him? I'm gonna make sure he gets inside, okay? Yeah, sure thing, Winston. You gotta enjoy your day, okay? Where you parked? Ah, right through there. I'm going. Just bring it into the kitchen. Jdu pro víno, jo, nebo co? No. Doufám, že tam dají prachy. Vypadá to, že ne. Fuck. Jack, you there? Holy shit, did you see that? Je mrtvoli. Už je to tady. There's no way we're getting in through here. I'll find a way inside. I'll go get help. Najděte cestu do hodovní síně. Tady potom zeleným se bude muset. Na sakra. Takhle. Tady bylo okno. Zjistěte, co se děje uvnitř. Tudy můžu? Nemůžu. Tady na za naštvaný kuchtíky. Já vás asi srovnám. Čau. Víš, kolik stál ten oblek, ty parchanté, v zástěře. Tak. Klid tady bude. Je ta ženská, vstávej. Kam teď? Tady jsou ještě nějaký zloduši. To není dobrý. Au. Já jsem to odnes s nima. Ne, musím na to opatrnějiš. Jau. Neuzemním. Tady si podám, tebe chytnu. Tak. Nemáš šanci nic udělat. Seš tu, hej, seš. Tak, skočím rovnou dolů. No, ta svatba asi nedopadne dobře, jak to koukám. Ty s tím sekáčkem už mě tady nebudeš rozčilovat. Tak. Co jsi chtěl? Něco si říkal? Tak to teda ne, to už přehnal. Kopačku pěkně. Tak. Žije. No. Najdi Winstona. Na koho tady střílíš, hajzle? Na mě! Sakra. Mě zničili oblek. Mám pistoli, nemám. Krucinál. Tady leží. Ty hajzle jeden. Schovej se z druhé strany, ty blbče. Au. Když nemám pistoli, co mám dělat? Se odsaď, jo. Teď jste mě naštvali, teď budu zlej. Tak.
zarazit do země. Parchant, pojď sem. Počkat, počkat, pojď sem. Tady něco je. Jak to, že jsem ho nemohl? Tady na ten lustro chci pověsit. No já jsem ho udělal dolů. Ale tady na to jsem ho chtěl sakra pověsit. To je škoda, to nevím, co udělá. No oni mě stejně určitě zabijou ještě jednou. Tak to budu moc vyzkoušet potom. Já potřebuji někam ke kraji, ať na sebe vidím. Jau. Nějaký zlý? Komotr. Je kontra. Což jim krejou. No, to si zarazil pěkně hlavu. Do zdi. Tak kdo půjde další? Ty. Taky, ty bys mohl jít jako poslední. A ty ještě žiješ. Tak to půjdeš takhle do toho květináče hezky. Hezky ho rozložil. No, teď já bych potřeboval ale zbraň, když tam vlítnu. Co je tohle? Tady nebude žádná zbraň. Můžu tudy? Nemůžu. Je tady k ničemu. No, tak já jdu umřít. Seber si to do prčic, ty. Tak. Tohle mě jako ochrání, jo, tady ta destička. Sítní hajzle. Kolik mám? Hele, doplnilo se mi životnost. Nabiju. Teď už to by mohlo být trošku v klidu. Stej leží natažený na tom stole. Nejde, do koho to střílíš? Nic nevidím. Tak. Odemčeno stříbro. Za jaký skóre jsem střílel, nebo co? Si radši tady pozbírám trochu nábojů. By mohlo stačit. On taky jo. On je po nich. Vy hajzlové, to jste přesrali. Kde jsou? No oni jsou fakt tuhý. Dědek, půl to dostal. Sedni si. A jízle jeden v zástěře. Tref se do té hlavy. Potřebuji
potřebuji si vzít tam tu automatickou zbraň, tohle napadat. Tak, my všichni automaty. Rychle tady. Tady leží. Mami. Ale co to má tam dole? To nevypadá jako granátomet. To je škoda. Ty hajzle, jeden, tam se neschováš. Schová. Ty oni do mě kuchaj. Pryč, pryč, pryč. Tady to bylo bezpečný, tady za tou celou. Dobrý. Tak, tady seš ty, hajzle, jeden. Já tě viděl, šmejde. Tak vykoukni. To je parchant. Já ho netrefím prostě tady s tím zaměřováním. Ne. Tak to vemu do ruky. Takhle. Hajzle jeden. Radši si nabiju. Tamhle je někdo. Parchantev les. To tamhle na mě zase zkouší. To je taková armáda tady. Už jsou všichni, ne teď. Tak. Najdi pů. Půa. Tak teď aspoň půa zachránit. To je tamhle u dveří, ale tady určitě někdo vylítne. Co kdybych šel tudy? Tudy to nepůjde. Tudy aspoň můžu vylíst. Teď jsem všechno vyčistil. A je, tady něco bude. To je on. To není půl. Are you okay? Can you walk? What's going on? What happened to Winston? Okay, come on. We gotta get you out of here. Uncle Paul, you're hurt. It's nothing but a little scratch. You look sort of... We gotta get you to a hospital. Tady budou další. Co je tohle? Ženská hodná. Ježíš, on umírá. Já musím s ním rychle. Hajzlové. Zástěráci. Co to tady zkoušíš, ty kreténe? Jsi šel blbej. Rychle, já s ním musím spěchat. Tudy. Asi jo. Abych se normálně kryl, ale když já se musím jít rychle. Tak, šmejde jeden. Tam jsou další dva. Honem, honem. Tady byl ještě jeden, ne? Nebo jsem ho sejmul. Mámo je trošku doplně dobrý, dobrý. Strýček žije. No, ještě to není konec.
se ještě něco děje, tam musím doběhnout dole. To už jsou hodný. To rozpoutali válku. Nevěděli ani jakou je rozkrájení. No, hurá. My uncle, he's hurt. We need a doctor now. What is this? What's going on here? My boy, maybe you'll want to leave before our friends, the police, show up. Are you going to take care of my uncle? And if anything happens to him, I'm holding Hello, you police? Personally responsible. Oh, thank God. Are we clear? Okay, okay. No, pěkná svatba. Další úroveň svatebního Black Mom. Tabulátorem se můžu vylepšit. Sejdeme se na určeném místě s Raymondem. Já se chci nejdřív vylepšit. A to nestihnu. Where have you been? Stuck in traffic. It's Hong Kong. You think showing up for these things is easy for me? I know you've been through a lot, boy. More than we have any right to ask. Now the wedding. It was a massacre, Raymond. A massacre. Winston was a red pole, sure. But his wife, it fucking gunned down his wife on her wedding day. We knew you would become personally attached, Wei. It's inevitable in an operation like this. And seeing something like that would be hard. Hard for anyone. It's war now. No, it's not. You're a cop, all right? Your job is to enforce the law. You can't remember that? I'll pull you out right now. Pull me out? Your job was to get close to Winston. Now, that's not much of a strategy anymore. Get close to? Open your eyes, Raymond. I am Winston now. With him gone, I'll be taking his place. You want the chairman? I report to him now. You want the Red Poles? I'm one of them. That's what worries me, Wei. You're one of them. You want to give up the best undercover HKPD has ever had? Your best shot taking down the Sun on Yi? Exactly. We done? Yeah, we're done. Tady v těch cut scénách mě nic vyloženě nerozčiluje, jako ve ostatních hrách. Mně to přijde normální jako dobrý film. A nic jako co bych měl vidět v nějakém dílu ulice. Na rozdíl třeba od Uncharted 3, nebo co to bylo za díl. Tam jsem kvet od první chvíle až do konce. Strašný. No, tak to je pěkný teda. Machr, vodítko 4. No. S těma gangstrama tady nemám nic. Tady jsou nějaký nový věcičky. Odlákání policie, krysař. A ještě tady. Podvodníci nemají na růžích ustláno část 3. Tak a já jsem tadyhle, takže já můžu tady dělat misi. A cestou, co pojedu na misi, tak můžu střihnout si tady ty tři blízký, jak se tomu říká, teď nevím. No, nespomenu si. Tak, ale střihnu si aspoň jednu. No, ale nemám čím, vemu si nějaký nový auto, co jsem teď dostal, nebo... Motorku jsem dostal, tu policejní. To není ona. Tohle. A tohle je taky zajímavý. Vyzkouším tuhle motorku. No jo. Oh. A jede dobře. Ježišmarja, až moc. To jo, to by asi dohnalo pár aut. Tak co tady chcete po mně? Wei,
Laskavost se to jmenuje, už jsem si vzpomněl. Co je? Tady seš, aha. Co chceš? Never mind that. You have to help me. What do you need? Get a car and get us the hell out of here. Ale já jsem tady na motorce, tupče. A ještě tě všemu na jedno sedadlový. Co je tohle? Můžeš sednout ke mně? Nemůžeš. A tak když jsi tupej, musím tady hledat auto. Tak třeba tohle, jo. Když je tady takhle připravený. Nasedni a jedem. No a sedni. Jdem. Staňte Duke z území 18. Já nevím, kde je konec území. Prostě rovně za nosem, anebo je všechny sejmout a bude moje území tady. Jajzle, motorkářská. Neštuj mě. Ale tam už je konec území. Ale to bych tam musel zahnout, že? On je tudy. To rozsekají. No, tady už jsem venku. No, jsi nikoho, ne? Mám takový pocit. Tady to zadní. Nemám. No. To by bylo tohle, tady bylo poblíž ještě něco, ale to už jsem odjel úplně jinam. Takže teďka tam můžu dát sem, ale to budu utíkat před policajtama. A nebo krysař mě zajímá. Tak, pořeším krysaře asi. A nebo ne. Krysaře si nechám na příště. Takže pak.